Teď ti ukážu, jak získat 3 celé měsíce života v roce navíc. Hodně opakujících se komentářů je, kdo vám ten barák bude uklízet. A když řeknu, že já v kombinaci s paní na úklid, mám pocit, že jsem vyslovila nějaké sprosté slovo. Na rovinu, já uklízím ráda a myslím si, že rodina a přátelé, co mě znají, tak ví, že jsem v průběhu oslavy schopná vytáhnout vysavač nebo mop. Ale u nás je ten pes na úklid manžel, který mě neustále pošťuchuje, abychom si zařídili hospodyní na plný úvazek, abych čas trávila efektivnějším způsobem než s hadrem v ruce. Pojďme si shrnout úsporu času. Jelikož nevím, jak to máte vy, udělám vzorec podle naší 4členné rodiny. Měsíčně nad úklidem strávím zhruba 30 hodin a to mi jednou týdně chodí na hlavní úklid paní. Rozvozy dětí do škol a kroužku 30 hodin, údržba zahrady 20, denní vaření a svačiny 40. To máme měsíčně 5 celých dnů, což je jeden téměř celý full time, mimo jiné pracovní činnosti. To máte 2 měsíce v roce. Když byste měli tu možnost a finance vás netrápily, věnovali byste se raději sobě, seberozvoji, rodině, přátelům nebo nějaké efektivní činnosti? Nebo budete raději uklízet? Odpovězte si sami. K tomu všemu si přidejte 2 hodiny denně jako konzument sociálních sítí. To máte jeden krásný měsíc sledováním cizích životů v roce. Dohromady 3 měsíce času stráveného nad úklidem, provozem a konzumování sociálních sítí. A vy říkáte, nemám čas, nestíhám? Možná ho jen trávíte na špatném místě. Takže co takhle začít žít efektivněji a přestat se konečně vymlouvat?